Víte, málo kdy se stává, že by se někdo obtěžoval psát recenzi na DLC. Většinou se totiž jedná o nějaké skiny nebo jiné textury za šílené peníze, nad kterými člověk je nevěřícně kroutí hlavou. Když však jedno z vašich oblíbených herních studií vydá DLC, které nejenom že stojí jako pár skinů do Call of Duty, ale navíc slibuje 12 hodin příběhu, rozšířenou lokaci, hromadu vedlejších úkolů a další věci, které znovu oživí již jednou do sebe menšího detailu prolezlý svět, dojde vám, že naděje opravdu umírá poslední. Někteří z vás už jistě ví, o čem mluvím. Ano, studio CD Projekt Red vydalo dlouho očekávané DLC ke hře Zaklínač 3 s názvem Srdce z kamene. Vzhledem k tomu, že se jedná o DLC a již přes 2000 z vás vidělo naši recenzi na třetího Zaklínače, odpustím si zde zbytečné rekapitulace o tom, jak je samotná hra skvělá, jak výtečný měla příběh, grafiku, hratelnost a tak dále a tak dále. Plně se zde soustředím na to, co nám přináší nové DLC. Ať už vaše verze původní hry skončila jakkoliv, Geralt se jako správný zaklínač znovu vydává do terénu, aby sejmul nějaké to monstrum a oprášil svoji dvojici mečů. Schválně, co udělá jako první? Přesně tak, přijde k místní tabuli a vyhlídne si zakázku. Zatím to nezní nějak divně, že? Nicméně nebyl by to Geralt, aby se nedostal do pořádného průsu. Dobrodružství. Když totiž přijme zakázku od člověka jménem Olgird von Evrek a vydá se zabít záhadnou příšeru z kanálu, ze které se vyklube zakletý princ jakési podivně arabsky vyhlížející země, je zajat a přemístěn na loď, která ho má odvést do oné podivně arabsky vyhlížející země. Na scénu v tuto chvíli přichází nejzáhadnější postava tohoto příběhu – zrcadelník. Člověk, jenž vám ve třetím díle hned ze začátku poradil, kde hledat Yennefer. Jakýmsi záhadným způsobem se teleportuje na loď, uzavře dohodu s Geraltem, způsobí hurikán a teleportuje se pryč. No a náš zaklínač je díky ztroskotání lodi volný, tedy alespoň to tak vypadá a jak už bývá zvykem, zde se všechno začne komplikovat. Příběh je napínavý, plný otazníků, starých známých, vášně, erotiky a temna. Nechybí mu zkrátka nic a upřímně řečeno, mně se líbil dokonce víc než hlavní příběh ze základní hry. Jak už jsem výše zmiňoval, DLC je neskutečně levné, za digitální edici zaplatíte cca 250 Kč a za krabicou edici, ve které je navíc balíček karet Gwind, přibližně 550 Kč. Pokud k tomu přičtete hodiny zábavy v podání hlavního příběhu a hodiny zábavy ve vedlejších questech, nemluvě o novém řemeslníkovi, slovotepci, jenž se krásně postará o hromadu nazbíraných run a peněz, jenž vám zůstaly z původní hry, a navíc vylepší vaše zbraně, získáte exemplární příklad toho, jak má skutečné DLC vypadat. Zřejmě se budu opakovat, ale Srdce z kamene je stejně tak dobré jako základní hra. 9 z 10.